Vyšel video a to je kanál můj. Sledujeme se tě a YouTubeovém kroji. Dneska tě pozvu ke mně na výlet. Uvidíš, co máme a tato detailně. Dobrý den, dneska si připravíme tvarohovo-makový závin. Budeme potřebovat listové těsto, jedno jablko, já už ho mám připravené, tvaroh tučný, jedno vejce, vanilkový cukr a cukr moučku a makovou náplň. Jako první si uděláme náplň. Dáme tam všechen tvaroh. Teď tam dáme vejce. Cukr. Teď tam dáme vanilkový cukr. A strouhané jablko jako poslední. A makovou náplň ještě. Podle svojí chuti. A teď to zamícháme. Takže náplň máme připravenou. Nasypeme mouku na místo, kde budeme válet. Dáme na bok. A jdeme válet listové těsto. Tak těsto máme rozválené, nyní dáme náplň. A dáme to nějak doprostřed, protože budeme zabalovat. Náplň máme připravenou. A teď to zabalíme. Máme zabaleno. Předáme na plech koncem dolů a propícháme vidličkou. A dáme do předehřáté trouby. Dáme to na 180 stupňů na 15 až 20 minut. Závin jsem vytáhl z trouby po 25 minutách a teď si ho pocukrujeme moučkovým cukrem. Nyní necháme schladnout a přeji všem dobrou chuť. Mňam. Sledujeme se tě a YouTubeovém kroji. Dneska tě pozvu ke mně na výlet. Uvidíš, co máme a tato detailně. Budu Míša, kamarád pro tebe. Dělat videa pro všechny, co mě sleduje. Prolet se mnou cestou bláznivou, kde zábavu a smích nikdy neskončí. Sleduj a buď fajn. Pokud se líbí, dej like. Za odběr budu ještě více rád. Každé kliknutí mě blíž tobě dá. Společně budujeme online náš hrad. Tvoje komentáře vždy čtu rád. Každé sdílení mě posouvá dál. S každým novým videem surfuju. Svět krásných zážitků ti slibuju. Míšo videa, to je sranda veliká. Každý den nová dobrodružství očkává. Všichni jsme tu spolu, jako jedna parta. Lekněme život, jakože to je paráda. Sleduj a buď fajn.
Každé kliknutí mě blíž tobě dá a společně budujeme online náš hrad. Tvoje komentáře vždy čtu rád, každé sdílení mě posouvá dál. S každým novým videem surfuju, svět krásných zážitků ti slibuju. Míšo videa, to je sranda veliká, každý den nová dobrodružství očkává. Všichni jsme tu spolu, jako jedna parta, lajkujeme život, jakože to je paráda. Sleduj a buď fajn, pokud se líbí, dej like, za odběr budu ještě více rád. Každé kliknutí mě blíž tobě dá a společně budujeme online náš hrad. Komentáře vždy čtu rád, každé sdílení mě posouvá dál. S každým novým videem surfuju, svět krásných zážitků ti slibuju. Míšo videa, to je sranda veliká, každý den nová dobrodružství očkává. Všichni jsme tu spolu, jako jedna parta.